Tohle první. Čo mi zlé z toho. Hey there. This video showcases a scale I have developed for measuring and describing the intensity of psychedelic experiences, ranging from a subperceptual microdose to the complete obliteration of your ability to remain conscious. Protože to tvoje ruka se taky bude vlnit, že když se ní také podíváš, tak se ti bude vlnit. Já bych se poblil, abych to asi nedal. And process information. Although this scale is the one I personally... Level 0. Level 0. Subperceptual. A subperceptual psychedelic experience produces effects that are not yet consciously perceptible. Ten level 0 ten může být dobrý, ne? Ten tak jako vidíš jako jasnější barvy, ne? A tak. Taking very small amounts of psychedelic compounds to reach subperceptual levels in an effort to promote focus, creativity and improve mental health is... Jo, ten nula stav by byl dobrý, ne? To máš tam říkal, ne? Že to je dobrý na mentalitu a tak, ne? Co jsem říkal? Perceptual levels in an effort to promote focus, že máš lepší fokus, kreativitu and improve mental health. A mental něco. Ty vole, ten level 0 by byl dobrý. Víš, to máš takový jako uvědomění právě nějaký vnitřní. Referred to as microdosing. There has been some research into microdosing that seems to show some promise for certain effects. Takže si můžeš dát jakoby slabší dávku LSD, silnější dávku LSD. Nemusíš, není to jakoby po každý stejný, je to podle toho, kolik si dáš toho LSD, ne? Zajímavý. But also some limitations, and it's a topic we're looking at possibly delving into deep. A subtle psychedelic experience produces sensory, cognitive and physiological effects that are slight but just about perceptible. Subtle effects are mild enough to easily be ignored by directing your focus towards the external environment, and they may only be distinct or recognizable if you deliberately focus on them. The overall effect is essentially a sober headspace. Your typical experience of the world will be largely maintained, but with subtle... Tohle bych ještě zvládnul, že to je takový hodně jasný barvy a jakoby lehce, vidíš, že to tak jako lehce vlní, jako zrní jenom trošku. Tak to je v pohodě, ale takový ty vlny úplně brutální, to bych nedal. Cognitive and sensory enhancements or alterations. Level 2, mild. No. A mild psychedelic experience. No, jako tohle, takhle to je celkem v pohodě ještě. You slightly outside ale jako nevím, už bych podle mě trošku... sober headspace. Depending on the person's experience of... Jako nemůžeš se dát prostě menší dávku, abys měl třeba ten level max 1. Tohle vyzerá ještě v pohodě, psychedelics, personality and whether they are focused on specific tak aby tasks to bylo v or pohodě immersive ještě celkem. activities. Ale jako level 4-5 to seru. They may be able to suppress or ignore the effect. Tohle by bylo pro mě na hraně, že už bych jako bych chtěl, aby to víc nešlo než sem. But someone who is embracing the experience will typically have a mild but noticeable alteration. Tak u toho bych se smál, tady asi bych byl takový zhulený, že bych se smál, že jak to tady vlní, ale kdyby to bylo víc tak. In their general experience of themselves or the world around them. Jo, tohle je this level typically induces a range of weak but noticeable effects, such as closed-eye visuals of indistinct psychedelic geometry, ill-defined open-eye distortions, such as the appearance of slight trails behind moving objects or difficult to spot warping in textures, no, jako dá an se. increased inclination to introspect and analyze, and further but still mild perceived improvements in the clarity or acuity of the senses. Jo, jako to by se ještě dalo, to bych si říkal, ty vole, to je psycho. Smál bych se, víš co, ale už je to ta hrana, Ty vole, to nevím, nechci radši vidět ty další. No, to bude teď. Moderate. Trojka, jo. To je co? Cože? Že vidíš kresleně? Moderate psychedelic experience. A zase by to mohlo být hustý, že to je jak v pohádce. Induces an overt, though not overwhelming psychedelic headspace. To se ti neděje tohleto, ne? Neříkej, že vidíš tohle takhle pohádkově, jak v nějaký knížce nakreslený. To mi neříkej, že takhle vidíš. Jako musí to být fakt drsný. A zároveň by mi přeplo. At this level, the effects and the nature of the substance become clear and defined enough that ignoring its action becomes difficult. But people are typically able to engage in regular behaviors and maintain the ability to communicate properly. Jako tohleto by bylo už jako, že bych si říkal, OK, si někde sednu a počkám, až to přestane trošku dělat. A ještě bych to přežil, ale nemůžu si představit, co bude potom jako. Noticeable impairments in concentration and short-term memory that may be overcome with effort. Colors in the environment may be not only brighter, but shift to... Ty barvy jsou zajímavé, to by mě zajímalo, jakoby, to by mi nevadilo, aby se měnily ty barvy, to bych jakoby si říkal, že to je fascinující. Different hue. Distinctly present and complex, tady to vole vlnění, zrnění, tak to bych se zabil. Not overwhelming geometry may also be present within both a person's open and closed eye vision. Jo, to máš úplně real. No jako já bych to vydržel chvíli, ty vole, a pak bych to chtěl vypnout a dostal bych strach, že to nemůžu vypnout, to je ono. No, jakože chtěl bych to chvíli vidět, takhle přesně si to představuju, no, že to takhle přesně bude. Nebo že by to takhle bylo. Ale já nevím, jako nevím, jestli to někdy chci fakt postupovat. Zároveň je to mega zajímavý. Fakt
fakt zajímavý. Ale na druhou stranu bych se bál, že by mi přeplo. Bych narazil toho stromu. To je hustý. To je hustý. Ne. Level 4. Strong. A strong psychedelic experience. Jako můžeš mi říct, jak chceš v tomhle se nikam hejbat, to asi moc nikam nechodíš, ne? Jako, jak bys viděl třeba dopravu, víš co, kdybys chtěl třeba přejít přes silnici na nějakým přechodu, víš co, dvouproudovou, třeba ještě uprostřed tramvaj. Jak bys přešel, mi řekni, v tomhle. Creates a fully immersive headspace. No nepřejdeš, jo, to trip trvá nějakých 6, 7, 8 hodin, něco takového myslím, ne? Significantly alters a person's experience of the world and of themselves. Great difficulty performing tasks due to impairments in concentration, short-term memory, and motor control. At this level, tak tohle bych nemohl. Kdyby mi to také přeplo tohle módu, to úplně vidím, ty vole. Tak to ještě docela v pohodě, jo? Takhle ještě celkem v klidu. A pak jak se to přepne do toho kresleného módu, teď už, no tak teď. And motor control. Oh shit, no teď bych tak chcípal. At this level, the effects are powerful enough that a person will become fully engaged in the psychedelic experience, whether they wish to be or not. Strong psychedelic experiences often affect a person's present. A zase je možná lepší to vidět to video, třeba než by si to někdo chtěl dát. Podle mě je lepší se na tohle video podívat, protože jsi ready. Víš co, jsi připravený, co tě zhruba tak čeká, takže tě to tolik nepřekvapí a řekneš si jenom, no a je to tady. Víš, a řekneš si, to jsi říkal, že budeš v klidu a tak, víš co, že už se na to můžeš jakoby připravit, naučit se na to. Docela real. Ego or self-perception. You might perceive yourself as more youthful, less connected to the mundane world, or more primal or animalistic, which can begin to partially obscure your surroundings, making it to, co tam teďkom bude, tak mi neříkej, že vidíš takhle. Quite difficult to see clearly. Psychedelic geometry will be even more distinct. Jakože tohle vidíš, že prostě čumíš jakoby třeba do nebe a vidíš tohle, nebo máš zavřený oči. Continuously rotating and shifting along multiple dimensions. Tohle si myslím, že vidíš, když si dáš tu ayahuasku, podle mě, a pak tě to vystřelí do nebe. Objects in your environment may appear to transform or become distorted beyond recognition. You may experience synesthesia. A melding of the senses, such as the sound, might feel like a tactile sensation or be represented in the form of visual geometry. A takhle ti přepne, jo, že čumíš a takhle ti blikne. To mi neříkej. To by se mi stalo a říkám ti, že infarkt. A heavy psychedelic experience is the... Ale zase jako je to hustý, že ti tohle vytvoří mozek. A ty tohle vidíš, chápeš? Víš co, řekneš si, co to je, jako když si řekneš, co to fakt je. Co to je do prdele. Chápeš? Co to je? Taky se z toho motála, mi trošku nablití. The will be rendered from the environment or extremely disoriented. Ty tohle dokáže vytvořit hlava, víš co? To je hustý, to je prostě z nějakých myšlenek, pospojovaný, všecko, co jsi viděl v životě, asi z filmů a nevím, všecko, z vesmír se ti tam zapojí energie ze země, z jádra, z lidí okolo, prostě se to všecko, co ti to tady smíchá v mozku a ti to udělá jako vizualizaci, ty vole, a ty jsi prostě úplně v jiném světě. Nevím, jak to mám popsat. 6, počkej, to je ještě 6. Tohle bylo heavy a tohle je extreme. To je extreme. An extreme psychedelic experience causes effects that are so powerful and pronounced that the person will typically be rendered unconscious variety of psychedelic compounds, and I can confidently confirm that even in the best case scenarios, it simply leads to increased personal use for psychedelic experiences. I'll be referencing this video are a number of notable outlets, still enough to thank all of my new and... No nic, takže víte co, radši si to nedávejte. Ještě vám přepnu.